Tady stimulujete sem, poté, co si prostě můžete prostě takhle celou tu nohu, jo, ale hlavně z téhle strany, tohle. Potom od paty po malíkové straně nahoru a při tom patu já si proti sobě tady držím a tady jdu nahoru. Jo, tohle si dělá tím balónkem. A teď vy tu patu, pak už ručně. Tady stahujete dolů. Tohle to potřebujete s tou patičkou. Takhle stahnout dolů. No, tohle to. Další. Druhý. Tu patu, jak mám takhle srovnanou, potřebuje vytočit po směru hodinových ručiček. Tak vy od paty nahoru to přednoží té nožičky dáváte do roviny. To znamená, jakoby proti směru hodinových ručiček. Ano. A ještě je dobrý, tadyhle, jak nám tam prominuje ta kostička, tak si ji držet. A přes ten prst tu nohu korigovat. Ano. Tohle to. No a potom si tu nohu zase přehmáte, nebo chytnete takhle. Ukazováček, palec, nebo jak bych to chytla, takhle mi to bude líp. Takhle. Palcem jakoby zatlačím tu kostičku, ukazováč, nebo třetím prstem tady srovnávám tu patu, kterou vtáhnu dovnitř. Jo. A tady z té zevní strany, z té malíkový, dávám tu nohu do středního postavení. Jo. A přitom tu nožičku, která je jakoby v tomhle postavení, dávám do roviny. Už něčemu nebudete rozumět, zeptejte se, jo? Prostě dávám si tu nohu do středního postavení. Potom v tom středním postavení tadyhle, nebo takhle si to můžu chytit, si tu nožičku až takhle po ty prstíky rozvinete. Takže tady si dlaní koriguju postavení paty, aby šlo sem. Tady si prstama hlídám prominující tu kostičku a teď jedete, až rozvinete ty prstíčky, které jsou stažené. Simonko, to je dřina, viď? Jo, tohle to. Jo, dobrý. No. A tady můžete i vlastně klidně trošku balonkem protáhnout tu nožičku. Jo, protože ona je vytažená takhle nahoru, ta nožička, to už asi v lepším postavení, než byla, ne? Jo, takže sem. Jo, a i ty prstíky trošičku, aby se odvíraly. Jo, ono při tom reflexním cvičení vlastně i uvidíte, že ty prsty se vám otevřou. Jo, to by tam mělo být cílem té terapie i otevření té nožičky. Jo? No, já se tam podívám, ještě Simonko, ještě vydrž. V té patě je to vytažený, ta pata nahoru. Jo? Tak ji tady to má na druhé straně. Jo? Trošku protáhnout tady. A potom zase tadyhle protahovat z té zevní strany tu patu takhle dolů. Tohle